Dneska slavíme 100 let výročí klubu SK Líšeň. Program začal už 12 hodin, kdy jsme měli pro děti nachystáno na hřišti spoustu soutěží, doprovodný program, skákací hrad, děti si tam zahráli, vyřádili a teďka v současné době probíhá na hlavním hřišti fotbalové utkání mezi A týmem a Baníkem Ostrava. Před samotným začátkem utkání proběhl křest knihy ke 100 letům výročí a těsně před utkáním proběhlo i ocenění pana Hladiše, předsedy klubu od LFA za jeho dlouholetou práci. Kniha vlastně mapuje celou historii klubu od jeho založení přes vlastně všechny dekády těch 100 let. Mapuje vlastně průběh veškerých akcí, veškerých sportovních úspěchů a samozřejmě možné knihu si zakoupit i dál při každých utkání a mužstva. Po skončení utkání samozřejmě program pokračuje dál. Budeme mít autogramiádu hráčů a týmu a bude i dražba těch retro dresů, kterých se dnešní utkání hraje. Retro dresy jsou opravdu autentické, v kterých vlastně nastoupilo první mužstvo v roce 1924. V těchto dresech vlastně hraje dneska A tým.